Po 7 letech se vrátil do vlasti ministr zahraničních věcí Jan Masaryk. Setkání s přáteli i oficiálními osobnostmi bylo velmi srdečné. Ministr Masaryk pak promluvil pro Týden ve filmu. Po 7 dlouhých letech se vracím domů, k mamince, do Československa. Jste volní a budeme pracovat. Potřebujete mnoho, vím. Budeme se starat, abyste co možná nejvíc dostali. Jídla a jiných věcí. Ale nemám o vás starost, vy jste vydrželi to, co jste vydrželi, vydržíte tu přechodnou dobu. A myslím, že za pár měsíců republika skutečně se uvede do chodu. Neproste, neříkejte mě, abych dál povídal, abych se rozbrečel. Jsem rád, že jsem doma. Rozloučili jsme se s Janem Masarykem, velkým státníkem a předobrým člověkem. V Panteonu Národního muzea v Praze naposled pozdravil mrtvého přítele a spolupracovníka předseda vlády Klement Gottwald.